toho. To se dá v piču, to je 107 lidí. Lidi? To není ale vtipný, jak to... Oh shit. To není možný, no. Tolik lidí na stejnému v životě nebylo lidi. Díky lidi. Víte, o co jde, tak asi před dvouma rokama, když jsme zakládali kanál, tak jsem si usadil, že nebudu mít nikdy 5000 odběratelů. A oni mě tam vyhypovali a říkali, no a co když je budeš mít? Říkali, jak půjdu na blond, vole. A oni se zapamatovali. A potom jsem to jednou říkal na streamu, a jste se zapamatovali taky.